Čaues, ahoj! Já se asi ani nebudu omlouvat, proč jsem tak dlouhou dobu nevydal žádný video, protože ta omluva by byla společensky nepublikovatelná. Zkrátka, teď konečně to nový video vydávám a protože jsem si řekl, že dlouho jsme se nevěnovali Harrymu Potterovi, tak se na to dneska vrhneme. V rychlosti, co nás čeká. Jako správnej fanda Funko Pop figurek mám i adventní kalendář Harryho Pottera. Rád bych vám taky ukázal hodně dlouho slibovaný exkluzivní figurky. Respektive všechny svoje exkluzivní popky. A pokud ještě zbyde čas, tak si ukážeme dvě takový jakoby, jedna je napůl exkluzivní, pro mě exkluzivní, ale nemá samolepku, no a druhá je Harryho Patron. Takže nebudem to dlouho zdržovat, já moc díky, že jste na tohle video klikli. Pokud ho ještě nemáte, tak klikněte i na odběr. Můžete rovnou i na like, ono mě to potěší. A na konci videa mi hoďte nějaký pěkný komentář. Jdeme na to. Začneme asi tím kalendářem. Jak vidíte, tak ta moje popková polička je teď dost vyprázdněná, protože většina těch figurek je tady. Nebo tady. A mimochodem, ty z toho adventního kalendáře si nechávám u toho mozkomora, jak je mozkomor nahoře, jo, jak tam jako stráží tu poličku, tak přímo u něj stojí ty malí, který jsou v tom adventním kalendáři. Respektive některý stojí. Já jsem je do toho kalendáře teď pro video vrátil zpátky. Nicméně si už nepamatuju, jak byly v přesném pořadí za sebou, čili jsou tam prostě tak, jak mě to jako napadlo, a nebo aspoň orientačně. Kalendář je takhle na suchý zip a jak vidíte, je tam 24 okýnek. Já si ho položím, protože ty figurky už v něm jsou, takže by mi mohly jakoby trošičku v tom lítat. Jednička. Má to strašně malinký okýnka. Jednička byl prostě jasný Harry. Jo, to jako nemohlo být jinak. Je to ale vánoční Harry, je to Harry s ozdobičkou ve vánočním oblečení. Když byl jednička Harry, tak dvojka musel být rozhodně Ron. Tenhle má vánočního kulicha i s těma bambulkama a to se mi hrozně líbí a drží bonbon. Tyhle ty figurky vánoční, ať už Harry nebo Ron, taky i Hermiona, Hagrid a Brumbál, tak jsou i jako velký klasický popky. Trojka. Co byste čekali? Hermionu? Já jsem ji čekal taky. Ale trojka byla úplně miniaturní Hedvika. Figurka Hedviky je malá, i když je to jako ta velká. Ale tahle je teda extrémně malinká. Ale je plyšová. Teprve ve čtvrtém okýnku jsme se dočkali Hermiony s dárkem. Vánoční Hermiona. Za mě osobně to není jako úplně nejhezčí Hermiona, kterou jako ve sbírce mám, jo, tu už jsem vám představoval a pokud ji chcete vidět, pokud chcete vědět, jaká je moje nejoblíbenější figurka Hermiony, tak se těma videama proklikejte. Mám přímo i seznam, který se jmenuje Popky a v něm jsou jenom videa o popkách. Do pětky, protože to bylo na Mikuláše, tak jsem tak nějak čekal Brumbála, ale nečekal jsem, že to bude tenhle Brumbál. Brumbál s malým Harrym. Tuhle figurku mám i jako velkou. Je úplně stejná. Myslím si, že tam rozdíl mezi nima snad žádný není, co jsem tak porovnával. Takže hezká. U šestky už to začalo být složitější. Očekával jsem Hagrida, ale nebudu vám lhát. Toho jsem očekával dost dlouho. Sakra, to jsou mě. A Hagrid přišel až někde okolo 22. Vlastně dneska 22. Pardon. Doby s ponožkou. I tohodle mám jako klasickou popku. Ale tam mi přijde taková moc jako oranžová, prostě ten Dobby nemá zdravou barvu. Tady? Jo. Byť teda v tom kalendáři nebyli za sebou, což mě dost překvapilo, tak teď jsem je tam prostě za sebe zařadil na sedmičku a osmičku, a to Freda a George. Když vám je takhle dám úplně jako vedle sebe, tak si všimněte, že je to úplně ta samá figurka. Jenom jeden má na tričku F a druhý G. Do devítky jsem si dovolil dát znovu Harryho a je to Harry, který ho ve sbírce nemám. Je to Harry s pláštěm, ovšem, abych vám úplně nekecal, tak tyhle figurky jsou dvě. Jsou dvě různý, tyhle ty Harryho s pláštěm
S tím, že tahle není exkluzivní, ale já mám exkluzivní, kdy ten plášť má přes rameno, toho ještě uvidíte. Ovšem, pokud to chceme opravdu všechno stihnout, tak bych to měl zrychlit. Tesák. Ještě pokračujeme ve zvířatech. Křivonožka. Abyste věděli, to je Hermionin kocour. To mě hodně překvapilo. Draco Malfoy. Už jsme u 13. Sakra. 13. Nebo někde tam byla profesorka McGonagallová. Myslím, že v těsném závěsu za ní byl i Brumbál. Jsou to dvě figurky, které už mám. Nicméně Brumbál je trošičku jiný. Protože ta klasická popka drží vlastně bezovou hůlku a druhou rukou má tak jakože jako kouzlí nebo něco. Přidržuje se, víš, jako drží rovnováhu. Tady ne, tady má obě ruce za zády, takže to je okay. Jako rozdíl, v tom případě je ta figurka úplně nová. Potom tady mám Ginny. Ginny jsem hrozně rád, že tam je, že ji zařadili do toho kalendáře. A je to Ginny, která asi jakoby jo, asi vyšla, ale tuhle osobně nemám. Ginny mám ve sbírce asi třikrát, vím, že ji mám s Deníkem v plesových šatech a na koštěti. Neville s obludným obludáriem. Já mám Nevilla s žábou, s Trevorem, a když jsou ty popky jakoby velký nebo prostě klasický, tak ta figurka je úplně stejná, jenom prostě nedrží knížku, ale drží žábu. Jinak je to fakt úplně to samý, takže když vyšel ten velký, tak jsem si ho nechtěl kupovat. No toho mám aspoň jako malýho. 17. Snape. A co mě hodně příjemně překvapilo, tak byla Lenka Láskorádová ve Strašibrýlích. Drží i časopis Jinotaj a je naprosto skvělá. Nádherná figurka, já jsem si ji chtěl kupovat jako klíčenku. Mimochodem, když to zmiňuji, tak klíčenky už mám dvě a koupil jsem si jenom ty, které jsou opravdu jakoby exkluzivní, nesehnatelné jako normální figurky. Což je třeba Ron v plesovým kabátu, jako prateta Tessie. A samozřejmě Snape jako bubák. Blížíme se ke konci. 19, 20, 21 a potom si vezmu ještě 22. Další otvírat nebudu, a to z toho důvodu, že dneska je 22. A vy, i když možná tohle video sledujete už 23. nebo dokonce až 24. Tak zkrátka, pokud budete chtít vědět, co tam je, tak vás asi odkážu na svůj Instagram. Hermiona s kočičí hlavou, tu už mám. Nádherný fox. Jedna z nejkrásnějších, možná dokonce vůbec nejkrásnější figurka v celém tom kalendáři a ještě k tomu plyšovej, takže jako úžasný. Ron ve vánočním svetru. Trošičku si myslím, že tam bude i Harry ve vánočním svetru. Mimochodem, Ron ve vánočním svetru a Harry ve vánočním svetru jsou ve svých normálních velikostech exkluzivní figurky. No a 22 už jsem zmiňoval hned na začátku, že tam je vánoční Hagrid. Čekal jsem na něj strašně dlouho a jsem fakt strašně rád, že v tom kalendáři je. I když takhle, on tam musel být. Jo, a to z toho důvodu, že je i tady namalovaný. Tady. Jo, takže on tam musel být, jenom jsme nikdo nevěděli kde. Tím bychom měli za sebou kalendář. První část videa. Pokud tedy chcete vidět, co tam bylo 23. a co tam bylo 24. tedy na Štědrý den, tak se podívejte na můj Instagram Aleš Kaizner. Jednoduchý. A teď už je úplně nejvyšší čas, aby jsme se vrhli na ty exkluzivní slibované figurky. Začnu touhletou. To už jsem avizoval, možná dokonce ve videu i ukazoval. Nicméně, ukážu vám ji ještě jednou, protože tahle figurka za to rozhodně stojí. A je to Nymphadora Tonksová. Tonksovou mám hrozně rád jako postavu. A jako figurka se úplně jako úžasně povedla. Barva těch vlasů, plášť, jo, je prostě opravdu propracovaná a je exkluzivní, takže musí být propracovaná. Tonksová, pokud si dobře vzpomínám, se objevila až v 5. díle ve Fénixově řádě. Nicméně potom byla už až do konce. A hrdě bojovala po boku svého manžela Remuse Lupina a s ním taky v bitvě zemřela. Druhou figurkou, kterou jsem už taky avizoval a možná taky dokonce ukazoval, je Flair de la Cour. Flair je
ve sbírce, nebo v mojí sbírce ve dvou variantách. V týhletý, v tom kostýmu z krásnohůlek a v plesových šatech, kterou už jste taky viděli. Tahle flare je za mě ale rozhodně hezčí, rozhodně charakterističtější, protože v těch plesových šatech není až tak úplně poznat, že je to flare, zatímco tady je to nepochybný. Flare de la cour. Možná jsem ještě jenom zapomněl zmínit, je to taková moc hezká věc, že k Tongsovi mám i autogram přímo od její představitelky, herečky Natalie Tena. Ve videích už jsem ho taky ukazoval, nicméně autogramům se budeme v nejbližší době znovu věnovat. Figurka, která je exkluzivní podle nálepky, ale hlavně je obrovská. Je to takový Hagrid v ženském podání. Je to samozřejmě Madame Maxim a tahle figurka se normálně pohybuje jako klasická exkluzivka okolo 800, 900. No ale byl jsem upozorněn na jednu akci na EMP, což je shop, kde mají nejenom popky a tak. Tak na tomhle shopu, když jste si koupili snad za 1000, tak jste si mohli vybrat popku jako dárek. Madame Maxim z 800 na nulu a je v mojí sbírce. Tuhle figurku, na tu jsem vás upozorňoval, když byla v akci v JRCčku, v gameshopu, a byla tam za 400. Což je naprosto parádní cena, na exkluzivku vidíte, že má jako nálepku, takže exkluzivní prostě je. Zatímco u některých je to trošičku sporný, protože exkluzivní jsou, viz třeba Sirius Black z Azkabanu, nicméně nemá tu nálepku, jo. Ale toho mám záměrně už tamhle, a to z toho důvodu, že už jste ho stejně tak jako Bellatrix vedle něj, taky v Azkabanu, viděli. Tohle je mimochodem Harry z Relikví smrti z druhé části, když už jde jakoby do lesa. No ne, asi nejde do lesa, kecám. To je, protože teď drží obě hůlky. Drží hůlku svojí, respektive draka Malfoje, a drží bezovou hůlku. Další exkluzivkou je Voldemort. Tenhle mě vyšel asi na 500, a to z toho důvodu, že má trošičku porouchanou krabičku. Každopádně je to Voldemort s Nagini, s hadem okolo krku. A je naprosto skvělý. Je opravdu jako úžasný. Jinak je asi víceméně stejný, kromě toho postoje, jako je Voldemort číslo 6. Taky už jsem vám ho ukazoval. Tuhle figurku jsem scháněl hrozně dlouho. No tu další taky, ale tuhle tu jsem věděl, že chci. A to je Argus Filch. Dokonce i s Madame Norrisovou. Drží kočičku, ta teda není až tak hezká, jo, ale jenom tak jako prostě víme, že drží kočičku. A hlavně je to jediný Filch v celé sérii Funko Pop těchto těch figurek. Takže je to opravdu velká exkluzivka, velká rarita. Tuhle jsem scháněl dlouho, protože je v Česku víceméně nesehnatelná exkluzivka Cedrica Diggoryho. Cedrica mám i v plesovým, nicméně tahle ta je o dost hezčí. Vidíte, že je to Cedric, má úplně úžasný ten plášť, je to special edition, takže co víc chtít. A je to číslo 20. Cedrica Diggoryho, byť se mi ta figurka hrozně líbí, tak jsem ve filmu nikdy neměl rád. Nevím proč, nějak mi nesed, byť třeba Robert Pattinson, který ho hraje a který ho mám mimochodem taky podepsanýho, tak není jako až tak špatný herec, nebo není vůbec špatný herec, jo, a spíš jsem to myslel tak, jako že není až tak nesympatický. Ale prostě postava Cedrica mi nějak nesedla. Je to sporný. Je to sporný, ale co není sporný? Že tohle je exkluzivní figurka, jedna z nejnovějších. Harryho z mistrovství světa ve Fanfarpálu z ohnivýho poháru. Naprosto úžasná figurka. Když už ji držím v ruce, ukážu vám k ní i tuhle, o které už jsem mluvil. Je to Harry s neviditelným pláštěm, ale má ho přes ramena. Obě dvě tyhle figurky mám ve své sbírce dvakrát. A to z toho důvodu, že jsem je objednával a zaplatil pro jednoho ze svých kamarádů, který to potom odřekl, takže ty figurky mi ve sbírce zbyly. No a já je ve sbírce dvakrát mít nepotřebuju. Takže pokud je tady náhodou někdo, kdo ty Funko Pop figurky sbírá a kdo by si s nima chtěl udělat radost, tak mi napište. Ať už třeba na ten zmíněný Instagram, nebo tady jenom pod video, a můžeme se domluvit
A já bych vám je za nějakou třeba byť jenom symbolickou cenu hrozně rád přenechal, aby vám udělali radost a mě nedrželi místo pro další popfigurky. Mimochodem, mám takový tušení, že k Vánocům bych mohl do své sbírky přihodit 2 až 3 Funko Pop figurky. Takže pokud chcete, tak dejte odběr, napište mi to do komentu, napište si o to a já vám normálně udělám takový ten jako, jak se tomu říká, haul nebo něco takovýho, co jsem dostal k Vánocům. Moje sbírka exkluzivních figurek je vyčerpaná, no není jich málo. Stihli jsme toho strašnou spoustu. A ještě, ježišmarja. Ještě je tady jedna, která je jakoby exkluzivní, ale nemá nálepku. Je to Harry s malinkou Hedvigou na rameni. Je to strašně krásná figurka, což ostatně sami teď vidíte v detailu. Je to ten úplně vlastně nejzákladnější Harry, tak jak jsem si ho vždycky představil, když se řeklo Harry Potter. Jak prostě v Kamení mudrců stojí v tom obleku nebo v tom kabátu, hábitu s tou nebelvířskou šálou a s Hedvigou. Nádherný, nádherný, nádherná scéna a hlavně nádherná figurka. Pak je tady ještě Harryho patro, jenomže o něm si povíme až příště. Mějte se pěkně, já děkuju, že jste to dokoukali až sem. Ahoj!